Tak, pozor. Tak, počkej, vole. Pálím. Ještě ne, ještě vydrž. Najdi si cestu mezi hovnama. Jo, jasně, aby se byli na Možno. Jak si mám hledat místo mezi hovnama, vole? No, ale tam to bych ale řekl, že byla větší chyba. No, protože to bylo takové zavřený, jo. Takový krásný vláček. No, nic nemáme. Ale taky